Nice. Já budu na internetu, tady tak, jak mluvím. To nikdo nebude chtít poslouchat. Jsou strašně švihnul, vole. Kurva. Ne, možná ne, možná ne, možná ne. Já jsem taky nedosedl. Jsem to dlouho nedělal. Jela, dělám asi, že jsi vedle mě, ale... Ty vole. Schválně, kdo chytne, kdo chytne. Baklav nic? Ne. Hej, pojď, zvedej, zvedej, zvedej. Ještě pojď, ještě pojď. Dobrý, pojď. Teďka. Na podlevou obrazovku, nebo na levém panelu, jak je ten červený jet. No. Tak je tam úplně vlevo nahoře lounge, no. Co? Retrak. No, retrak, tak to zmáčkni. Jo, a teďka, teďka zmáčkni účko. Tak. Teďka si pustí. Důležitá věc, hák. Z toho se přistát nedá. Jsem párkrát přistál bez háku, než jsem přistál, to mi to nešla pak. Aha. Tak důležitá věc, ten hák. A side mission has been completed. Good job. Já si říkám, proč jsem mluvě přistává, já mám ten. Mám poměrně velký náklad. Ať to nedáš, jsi se dopadá. Hej, on to chytl, ten hajzlík. Oni, oni, oni. Seklo, ale jsem musel uletět ho. Dal si mi... Friendly manever kill. Co kecáš? Já to zase netrefil. Ten typek zavazí. Jde do řití. To jsi byl ty? Ty jsi rozbil? Hej, ty jsi byl na té dráze nebo ne? Jo, jo. Ují. Dobrý, vidím tě. Nebo. Dobrý, dobrý. Bacha na podvozek, zatáhni ho. Čekáš, mám? Ne, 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 máš vytažený. Aha. Co jsem ho zatáhl? Ono to občas blbne právě a pak, tě, pak máš rozbitý jako. Aj. Tak jo. No, ta úvoda, kuda auta už je rozbitá. Jak provedu sebevraždu nebo něco? Banzaj! Aha. A jo, dobré. Easy. Easy. Proč to dělají tak složitě, když můžeš odstartovat normálně? Hej, to je možná kvůli hmotnosti, já jsem měl právě kopalou prázdnou nádrž. Teď se, nebo tak a teď. Jo, týpek se tam rozstřelil, viděl to? Ne. Se snažil přistát. Kterou já, jo.
Noice. Ty pak startuje se složenýma křídlama. Letěl? A letí. Jo? Já jsem letěl proti němu. To nevadí. Vůbec mu to nevadí. Přes palubu, vole. Tam to visí na půl. Hej, dobré, já startuju, kde si jdi park? Já jsem skoro přistál, ale jsem trafil toho typoša. Go! Zadržet za tebou, jako letíme dobře, nebo jsme doleva, ne? To doprava, doprava. Kurva, já jsem si vzal ten flír. To je jako fakt, jo? Yes. Já myslím, že takhle by to letadlo, jak máš, vypadat nemělo. Já jsem PC rozbitý, vidíš to? No. No já to... jsem rozstřelený, já mám v sobě díry. To jsem nebyl já. Ej, ty jsi mi rozstřílel? Nerozstřílel. Hej, tak... Hej, tak to samo, že, vole? To, co jsem jako...